PVA Expo Praha v Letňanech bude probíhat v letech 4ARCH, kde je jednou z hlavních postav ředitel společnosti CEEC Research, společnost s ručením omezeným, pan inženýr Jiří Vacek, kterého vítám teď ve studiu. Dobrý den. Tak pane řediteli, prozraďte mi, jaká je teď situace v českém stavebnictví, když bychom to tak jako shrnuli? Jaký je teď vývoj a jaká je momentálně situace? Staví se u nás? Staví se české stavebnictví, můžeme říct, že po 5 letech krize, kdy propadlo přibližně o čtvrtinu svého objemu, a začíná nabírat dech, potvrzují to i první výsledky, výsledky za první půl rok publikované Českým statistickým úřadem, které ukazují růst sektoru až o něco dokonce více než 5%. Když se podíváme na těch předchozích 5 let, tak krize poznamenala sektor propadem objemu přibližně o čtvrtinu, to znamená propadli jsme z těch 550 miliard, ke kterým bohužel tedy ani v těch dalších letech se ještě nepřiblížíme. Co se týká tohoto roku, jde vidět, že přibývají jednak privátní zakázky, zejména developři investují, ale i formu oprav a menších investic přibývá práce pro stavební firmy. Co se týká veřejných zakázek, tam je vidět velká změna. Státní investice za poslední půl rok dokonce zrostly přibližně až o 50%. To znamená, je vidět příliv práce, stavebnictví se začíná dařit. My očekáváme, že tento rok celoroční vývoj bude růst mezi 3 až 4%. To znamená, můžeme říct, že tu hlavní krizi sektor už má za sebou a nyní se pomalu začíná odrážet ode dna. Dobře. A jaké jsou výhledy například tedy našeho českého stavitelství, stavebnictví? A výhled na další rok ukazuje, že sektor by měl dále pozvolně růst, ale stále pozvolně znamená do těch 5%. Potvrzuje to i růst vlastně vyhlášených výběrových řízení, to znamená zakázek, které se teprve připravují, které firmy budou moci teprve realizovat, aktuálně se tendrují. Ten růst za první pololetí byl přibližně o čtvrtinu hodnoty ve srovnání s rokem předtím, to znamená ten zásobník práce, který se blíží k firmám, je rostoucí a práce bude. Jediné, co to může přibrzdit, je, pokud by se nepodařilo ta výběrová řízení včas ukončit nebo pokud by byla případně zrušena. Hodně se mluví o dotacích v rámci Evropské unie, že jsme něco promeškali. Týká se to také stavebnictví? Určitě. Velké objemy ve stavebnictví jsou financovány právě ze zdrojů Evropské unie. Tam aktuálně je velká snaha Ministerstva pro místní rozvoj co nejvíce zlepšit to čerpání a věříme, že se to opravdu podaří a i tento zdroj mimo těch národních bude dobrým zdrojem zakázek a financí pro české stavebnictví. Řekněte mi, co jsou jako hlavní problémy, které brzdí větší rozvoj českého stavebnictví, protože máme šikovné lidi, Češi jsou bedínky i se tak šikovnýma zlatýma ručičkama. Tak mi řekněte, co nás brzdí jako v tom větším rozletu? Paradoxně největším problémem není nedostatek peněz, jak se o tom neustále hovoří. Největším problémem, na který se stavební firmy nejvíce stěžují, je komplikovaná legislativa a byrokracie ze strany státu. Pokud se podíváme, jak dlouho trvá příprava a vůbec stavební zakázky, to znamená od původně úvodního záměru, přes přípravu projektu, přes tendrování dodavatele až následnou realizaci, tak v České republice je to v řadě případů i roky. To znamená, pokud se podíváme například na stát, na fond SFDI, Státní fond dopravní infrastruktury, tak v posledních letech, přestože ve všech letech byl rozpočet nižší, než byl dříve, a to výrazně, tak ani v jednom z těch let se nepodařilo ty prostředky vyčerpat. Jmenovitě v minulém roce 10 až 15 miliard bylo nevyčerpáno. To znamená, není to o tom, že by ty prostředky nebyly, že by nebylo za co stavět, ale nedaří se ty prostředky čerpat. Jedním z výrazných problémů jsou například i jednak nekvalitní projekty, ale také neexistence projektů. To znamená, i pokud chceme stavět, tak bez projektu reálně nemůžeme vůbec nic postavit. A ty projekty chybí. Pokud se podíváme na vývoj za první polovinu roku, tak tam bohužel došlo dokonce i k poklesu objemu projektů o 12,5%. To znamená, stále se ještě nepodařilo úplně nastartovat ten základ toho stavebnictví, to znamená to,
podle čeho se následně bude stavět. Takže vlastně potřebujeme ještě šikovné projektanty k tomu. Šikovné projektanty máme. Problémem je akorát to, že řada těch zakázek se k ním ještě nedostala. Nicméně dobrou zprávou, kterou už teď je vidět, je skutečnost, že za první půl rok bylo vypsáno přibližně o 70% více výběrových řízení na projektové zakázky, více než bylo v prvním pololetí minulého roku. To znamená, pokud se podaří uzavřít tato výběrová řízení, na které už jsou připravené prostředky, investoři ty peníze mají, tak té práce reálně nejenom pro projektanty, ale i potom pro stavební firmy bude mnohem více. Perfektně. A zmínil jste infrastrukturu a v souvislosti s tím mě napadá, že máme nejdražší podle tedy všech možných informací, nejdražší kilometr dálnice na celém světě. A je to hodně způsobeno korupcí. Zahýbalo s tím nebo ovlivnila ty korupční různé aféry nějak české stavebnictví? Krize paradoxně měla pozitivní vliv a velký vliv na korupci v českém stavebnictví. Jmenovitě za posledních 7 let aktuálně naše výzkumy ukazují, že korupce ve stavebnictví je nejnižší za celých 7 let. Tak to jsou pozitivní zprávy. Přesně tak. Hlavním vlivem je to, že většina, zejména veřejných zadavatelů, protože korupce byla převážně problémem u veřejného sektoru, tak většina zadavatelů zadává podle kritéria nejnižší ceny. A v momentu, kdy vyhrává nejnižší cena zakázky, tak jednak není žádná motivace žadatele o zakázku nějaký úplatek poskytovat, tak ani ten, kdo zakázku zadává, nemá moc prostoru nějaký takový úplatek požadovat. To znamená, ta korupce se tam výrazně zlepšila. Tak vy jste skutečně, dovolím si říct, nabitý informacemi a fundovaný k odpovězení v podstatě asi jakékoliv otázky. Takže pro návštěvníky veletrhu 4ARCH, když dorazí, mohou vás tedy navštívit na stánku. Předpokládám, že tam nejste k dispozici po celou dobu. Je nějaký čas nebo nějaká akce, řekněme, kdyby vás mohli slyšet takhle napřímo vyprávět to? Budeme velice rádi, když účastníci veletrhu 4ARCH přijdou na naši konferenci ředitelů projektových společností. Je to již 4. ročník, kde právě chceme všechny tyto problémy diskutovat. Poprvé je to dokonce na veletrhu 4ARCH, za co jsme velice rádi. Je tedy samozřejmě potřeba se zaregistrovat přes náš web, ale začínáme v 10 hodin do 1 hodiny odpolední, takže budeme určitě rádi, když účastníci a veletrhu přijdou s námi tyto problémy diskutovat. Účast už potvrdilo několik set ředitelů projektových firm, rovněž představitelé vlády, takže věřím, že se nám podaří ty věci společně posunout dál. Tak to skutečně bude zajímavá akce, držím palce, všechno dobře dopadne. Těším a děkuji za návštěvu. Děkujeme, nashledanou.